Znovu a tentokrát na vzdálenější tyč a je to 1-0. Branku dává Thiago Silva. V tom krátkém sledu ten první nádherně se točící balón. No, tady se můžeme podívat na situaci, která byla neskutečně složitá a hlavně smolná. Favorita. Jenže pak přichází takovéhle chyby. Znovu fantastická přihrávka od Angela Di Marii. Siony trochu zazmatkoval. Jenže pak přichází takovéhle chyby. Znovu fantastická přihrávka od Angela Di Marii. Siony